Tak dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na tiskové konferenci tří hokejových klubů Havířov, Přerov, Vsetín k situaci, která se vyvinula kolem extraligy juniorů. Já bych si dovolil představit mluvčí, kteří a představitelé klubu, kteří budou s námi budou na tiskové konferenci dnes hovořit. Začnu zleva. Pan Patrik Riml, manažer klubu AZ Rezidomo Havířov, pan Jaroslav Mrověc, prezident klubu Havířov, vedle něj pan Tomáš Pluháček, jednatel klubu HC Zubr Přerov, vedle něj pan Daniel Tobola, jednatel klubu VHK Robe Vsetín, dále pan Vladimír Kočara, sportovní manažer mládeže a trenér HC Zubr Přerov a pan Radim Tesařík, sportovní manažer klubu Vsetín. Já nebudu dále pronášet dlouhé úvody a o úvodní slovo naopak poprosím pana Tomáše Pluháčka. Tak my jsme... Tak já vás taky tady jménem nás tří klubů vítám na tiskové konferenci. My jsme se tady potkali hlavně proto, že jsme byli administrativním rozhodnutím výkonného výboru Českého svazu ledního hokeje vyřazeny z extraligy juniorů, ať jsme si sportovní cestou a dle herního řádu ten postup do dalšího ročníku zasloužili. My chceme informovat o tom, že jsme podali arbitráž nebo podnět k arbitráži na Český svaz ledního hokeje, aby toto rozhodnutí, které vydal v únoru, posléze v březnu letošního roku, tak aby toto rozhodnutí bylo zrušeno. Svaz při jakési komunikaci nebo vysvětlování tohoto rozhodnutí se odkazuje na fórum, které proběhlo v lednu v Praze, kde skutečně probíhala jakási diskuze ohledně snížení počtu týmů v extralize juniorů. Na druhou stranu tam měl přímý dotaz našeho sportovního manažera Hadi Kočary. Pan sekretář hokejového svazu Martin Urban řekl, že nemusíme mít strach, nebo že tyto změny se nebudou týkat sezóny 2019-2020, že to napřed tyto návrhy projdou komisemi, že se dostanou na kluby a teprve pak jakési rozhodnutí padne. Já za HC Zubr Přerov musím říct, že díky tomuto jeho stanovisku jsme investovali další čas, peníze, aktivity do toho, aby jsme sportovní cestou tu extraligu juniorů mohli v Přerově dál hrát, což se nám podařilo. Ale tímto rozhodnutím vlastně tyto investice, které jsme do toho dali, tak byly zmařeny. Když už jsem u té ekonomické stránky, tak netýká se to samozřejmě jenom tohle ročníku, ale my i v tom ročníku příštím, kde jsme počítali z extraligou juniorů, tak nám to přinese dost zásadně ekonomické ztráty, protože i někteří komerční partneři klub HC Zubr Přerov podporovali, protože tam je extraliga juniorů a dávali ty peníze přímo na extraligu juniorů. Měli jsme dotaci z Olomouckého kraje, která byla určena na extraligu juniorů. Dokonce mám teďka jakési poznatky z města Přerov, že se může snížit i dotace klubu právě díky tomu, že nemáme extraligu juniorů. Samozřejmě se to týká i tabulkových hodnot hráčů, které tímto rozhodnutím byly sníženy. A je tím ovlivněno samozřejmě i A-tým, protože jsme počítali s tím, že budeme mít silnou juniorku, která hraje extraligu a budeme moct některé hráče využívat i v našem máčkovém týmu. Pokud ta extraliga nebude, tak se nám hráči rozutečou a bude problém v případě nemocí, v případě nějakých problémů je nahradit. My jsme si zatím spočítali tu škodu, která v příštím ročníku to může pro nás být na 3 miliony korun, které tímto rozhodnutím skutečně ztrácíme. To první rozhodnutí Českého svazu ledního hokeje bylo, že se uzavře vlastně extraliga pouze pro akademie. My akademii nejsme, ani jeden z nás klubů, ale jsem přesvědčený o tom, že děláme ten hokej dobře, že vychováváme spoustu dobrých hokejistů. A zase, když se odkážu na fórum hokejové, tak i tam bylo konstatováno z vedení svazu, že nejsou spokojeni s některými akademiemi, a že ta jejich práce není taková, jak by si svaz představoval. A přesto se udělal rozhodnutí, že se to uzavře vlastně proti to 17 týmů. Když si vezmu, že naším klubem prošli hráči jako Zaťovič, Kundrátek, kteří
hrají Taví Šťastný, kteří byli nominováni do repre. V současné době je nominován Honza Melčák do 18. Karel Plášek válí v Kometě. Máme v mladších kategoriích Ryša Vysvozil, další jména, kteří opravdu prošli tím přelovským klubem a myslím si, že se s nimi můžeme chlubit a dokazují, že ta práce se tam dělá dobře. Navíc, zase se budu odkazovat k fóru, tak i tam bylo konstatováno, že 75-80% kvalitních českých hokejistů, které hrají v repre nebo dokonce v jiných ligách, tak skutečně prošlo takovými regionálními kluby, jako jsme třeba my v Přerově, a opravdu také na tom fóru také zaznělo. Já když ještě tak na závěr, aspoň za HC Zubr, nám jde taky, my nejsme proti zúžení té extraligy. Já si myslím, že není tady tolik kvalitních juniorských hokejistů, aby tady mohlo hrát 18-20 týmů juniorskou extraligu, ale jako za nás prostě jednoznačně pojďme to udělat sportovní cestou, pojďme to udělat nějakým způsobem koncepčně, to znamená i s nějakým jakoby časovou nějakou prodlevou, aby ty kluby měli čas na to připravit, měli čas na to připravit ekonomicky, sportovně, ale znova říkám, my nejsme proti zúžení, ale pojďme to udělat sportovní cestou a pojďme to udělat v nějakém časovém, minimálně ob sezónu, tak, aby se ty kluby na to mohly připravit. A já ještě jedno poslední slovo ke koncepci. Ono během tohoto měsíce už přišly 3 rozhodnutí z výkonného výboru, kdy napřed to zavřeme pro akademie, protože místo tý světa 20, tak aby měli klid na práci, pak na dalším výkonném výboru se ozve Olomouc, no jo, ale my nejsme akademie, tak dobře, tak my tam vezeme ještě Olomouc. A teď dneska jedná výkonný výbor a je možný, že zase se řekne, tak dobře, tak ještě máme nějaké stavy se Salzburgem, tak ještě bude Salzburg. Už takhle to bude zase 19 týmů, takže kde je nějaké jakoby to zúžení. Takže my jsme i proto, aby se opravdu vytvořila jakási koncepce té práce s mládeží, koncepce toho herního řádu a skutečně, aby to trvalo nějakou dobu, protože třeba tahle změna už je asi 4. změna od roku 2015 a je to prostě pořád jinak, takže v koncepci udělat to prostě na delší dobu a hlavně sportovní cestou. Takže to je asi za mě. Já poděkuji panu Ploháčkovi a poprosím prezidenta Havířovského klubu, pana Morověce, aby se on ujal svého slova. Takže dobrý den. Kolega už řekl teda strašně hodně. Nechci některé věci se opakovat, samozřejmě nás to spojilo. Myslíme si, že svaz dělá nekoncepčně. V roce 2018 vlastně vyhodnotil uzavření soutěže, která byla předtím jako nefunkční, a v roce 2019 nenechá tu soutěž ani dohrát a vlastně automaticky tu soutěž změní, aniž by vlastně udělal něco tak, aby řekl i druhé slovo, to znamená, co bude s těma týmama, které tu soutěž nebude hrát. Vlastně my do dneška nevíme vůbec, jak se máme zachovat, jestli má být nějaká první liga, kdo to bude hrát, jakým stylem se to bude hrát, kolik to bude stát peněz a tak dále. Pro nás, pro Havířov, samozřejmě to je velký problém, protože si myslím, že návaznost extraligy juniorů na první ligu si myslím, že by měla být větší než návaznost extraligy juniorů na extraligu, protože tam ty nároky na to hráče a i komerční záležitosti jsou dost problémové. A vlastně teď se ztrácí to, že ti junioři vlastně v té první ligy bohužel nebudou zařazovaní ani do té první ligy mužů, ani už v žádném případě do extraligy a nemůžou se zvedat. Svaz dělá jednu fantastickou věc a to je velké nábory dětí. Musím si říct, že to je jedna z fakt dobrých věcí, celorepublikové nábory dětí. Ale druhou stránku řekne vlastně klubům, když nebudete v akademii, tak vlastně hrajete do 16 let a v 17 se rozhodněte, že to skončíte. Byly názory ze svazu, že jsme to minulý rok nehráli ani jeden tým, což je pravda, ale byla soutěž do 18 let, byl mladší dorost a starší dorost a starší dorost byl do 18 let. My jsme ty kluky, ty talentované, mohli zařazovat do těch mužů.
Teď vlastně máme bohužel soutěž dorostu, která končí 16-17 lety. Bohužel ti kluci ještě nejsou tak vyspělí, aby mohli naskočit do toho A týmu nebo do té mužské soutěže. My máme další problém a to je, co se okamžitě stalo. Že se stalo to, že ta juniorská soutěž nebude lepší, protože ty z akademie se rozhodli, řeknu to lidově, vybrakovat naše týmy v těch mladších kategoriích a vlastně přetahují ty hráče a slibují jim tu extraligu i těm ročníkům, kteří ještě tu extraligu vlastně hrát nemusí. To znamená, že jim slibují, že vlastně do té extraligy vstoupí ještě o rok dříve, než by na to měli. Samozřejmě, tak jak říkal kolega, ta cenová politika, tabulkové hodnoty svazu nahrávají těmto klubům. Já bych chtěl úplně naposledy zmínit jednu věc, že co se nám nelíbí, a teď asi nemá to vliv na to, jestli jsme z Moravy, nebo jestli je nás méně nebo více, že mládežnický hokej řídí vlastně stejní lidé jako extraligu mužů. Nikdo jiný. To znamená, že prioritně pro nás je, že by se tohle to mělo změnit. A jak řekl kolega, ne, že v 5 letech se 4x vymění soutěže extraligy juniorů. Ale měla by to být nějaká nezávislá skupina lidí, kteří pro ten hokej budou chtít to nejlepší. A ne to, co se bude hodit těm extraligovým týmům. Děkuji za pozornost. Já také poděkuji a poprosím pana Tobolu, jednatele Vsetínského klubu, o jeho slovo. Dobrý den. Za mě nebo za nás ze Vsetína. Bylo tady, si myslím, řečeno úplně vše. Těžko říct, co ještě k tomu dodat. Co já osobně vnímám jako největší nebezpečenství je to, že tady v demokratické zemi se dějí taková rozhodnutí, jaká se dějí, kdy opravdu se nastaví, jestli se bude dělat třídenní turnaj nebo celosezonní soutěž, a které se navíc říká extraliga juniorů v zemi, kde je hokej fenoménem, tak se nastaví pravidla, něco se vymyslí, aniž my bychom za něco třeba nějakým způsobem loni lobovali. A v podstatě z úst hokejového svazu, teďka v posledním rozhovoru mluvčí pan Zikmund, v podstatě mluví o tom, že ale my jsme loni extraligu ni neměli, tak my jsme ji dostali, tak ji zase za rok budeme mít sebranou. Je až úsměvné, že něco takového může vypadnout z úst tiskového mluvčího svazu a patrně on hájí, mluví o tom, jak to vnímají na tom hokejovém svazu. To je přece směšný argument. A je to nebezpečné, tady se nastaví nějaká soutěž, do které plynou peníze. Přes hokejový svaz z ministerstva školství. My všichni stejně pracujeme, tak jak většina klubů, městské rozpočty, dotace, krajské rozpočty. A tady se v únoru řekne, ta soutěž bude mít jiná pravidla. Jako co můžeme čekat dneska? Výkonný výbor, že řekne, že se usnesli, že extraliga chlapů se semifinále nebude hrát na 4 vítězné, ale bude se hrát na 3, to znamená zítra budou hrát všichni rozhodující zápas. Protože po našem dotazu v březnu, kdy jsme jeli naše kluby na svaz ve snaze tu situaci zvrátit a opravdu jim říct na tři argumenty, tak nám tak bylo odpovězeno. Když jsme se ptali, podle čeho ten výkonný výbor, jestli má nějaké pravidlo, on se tak může rozhodnout. Oni na to mají právo. Je to až šílené, že něco takového lze vůbec, že to vyřknou jako nějaký argument a že v podstatě se takhle chovají. Dneska se to týká Vsetína, Havířova, Přerova, postupujícího Ústí nad Labem a Písku do té soutěže. Ta soutěž měla nějaká pravidla, my jsme se do ní přihlásili. A proč se ta soutěž, já nevím, jsme v Bělorusku nebo kde, jako já pořád beru, že jsme v demokratické zemi, a teď se to týká nás, ale to je přece principiálně špatné a je to nebezpečné. A my jsme rádi, že je dneska ta tiskovka tady, že jste přišli. Vy máte velkou moc a sílu, protože ta veřejnost to neví. Ona to nevnímá. Byl výkonný výbor v únoru a co se udělalo? Zrušila se baráž o extraligu chlapů. To se napsalo, někde dva řádky se dalo a toho jsme si všimli my, hlavně ty kluby, které se nás to týká, a registrovali jsme to. Veřejnost to absolutně neregistrovala. Tam se řešilo to, že nebude, že je přímý postup mezi první ligou a extraligou. Měli jsme potom dotazy z APK z těch klubů. A co říkáme na zrušenou baráž? A my jsme jim řekli, byť máme nějakou ambici v chlapech, nám je to jedno, toto neřešíme, ať si to udělají, jak si to udělají, a v podstatě oni to nějakým způsobem
evidentně podle těch projevů tam nějak handlujou mezi tou APK a výkonný výbor, co už tady řekl, bylo řečeno, že ve výkonném výboru je 6 lidí, kteří z 11, kteří jsou součástí APK. To je prostě špatně a ty rozhodnutí za ty poslední léta to jenom dokazují, že to je špatně. A proto bohužel ten český hokej za těma našima hranicema, ne tady v extralize, je na tom, jak je, že se tady vyhraje v Břeclavi jeden Hlinka Cup a dělá se z toho, že se vyhrálo malé Nagano nebo nějaká univerziáda. Ale proto to tak je, proto už těch x let to je tak, jak to je. Chybí ta koncepce, jak tady se řeklo, výborná věc, pojďme hrát hokej, všichni to děláme, je to super. Svaz pracuje ekonomicky velmi dobře a tady s tím malým hokejem nebo zvýšením té hokejové základny super věc, my ve všech těch klubech makáme taky naplno, ale tady toto je šílenství. To je opravdu šílenství, to, co se teď děje a už jenom to 14. únor nebo ještě 17. leden, oni mluví o tom, že tam se něco odhlasovalo na hokejovém fóru. Já už jsem se tady kolegu ptal, byli jsme tam všichni a říkám, jestli jsem, nejsem si vědom, že bych se tam na minutu ztratil, že bych zaspal, že by se tam o něčem hlasovalo. Tam se vůbec o ničem nehlasovalo a pan Zikmund mluví, že se tam odsouhlasilo, že se sníží extraliga junioru. Ano, byly různé náměty, my jsme taky poslali každý klub nějaký podnět, ale sportovní cestou. Přece neudělám třídenní turnaj žáků, pátek, sobota se bude hrát podle něčeho a v nedělu se špatně vyspím jako organizátor a řeknu, že pro ten můj klub se hodí, aby se nehrály o ty poslední dva zápasy, tak to změním. Když mě nás tam všichni ukamenujou, zabijou. A tohle z toho udělají v extralize juniorů. Neskutečné. Nic se neodsouhlasilo. 14. února vydají nějaké rozhodnutí. 7. března my jedeme na svaz. Oni řeknou OK. 20. nám řeknou, takhle pošuškají, že to tam půjde, ten návrh 21. března. A pak nám přijde mail 21. nebo tisková zpráva odpoledne, že to zase je jinak. A teďka máme zprávy, že samozřejmě Salzburg má 3letou smlouvu se svazem a apeluje na ně, aby byla dodržena, takže můžeme se dočkat toho, že buď dneska nebo na dalším výkonném výboru tam přiskočí Salzburg, bude jich 19. Něco je špatně. Něco je hodně, hodně, hodně špatně a mělo by se to zatracině rychle utnout, aby se lidi probrali, protože si na ty maila asi budeme ještě muset hodně, hodně dlouho čekat. A nikdo nepřeje, všichni si přeje mať 18 a teďka udělá na mistrovství výsledek, ale statisticky zpátky, když se podíváme pár let, tak víme, jak to je. To je tak asi za mě vše, protože my už jsme se o tom napovídali strašně moc, pořád říkáme a všichni si poteskníme nad jednou věcí, že máme 10. dubna a my už jsme na tom promarnili tolik času a my chceme dělat hokej. Chceme dělat hokej, máme tady další soutěž, máme tady reprezentanty ve vlastních klubech, nevíme, co budeme hrát, jak to bude, všichni se nás tady druzí volají těm hráčům. Je to smutné, ale na druhou stranu to asi ke každé práci patří, že se řeší problémy, ale tady je to trvalé a pořád se to opakuje a je to pořád stejné. Já děkuju za pozornost. Já děkuji panu Tobolovi, tam se chtějí ještě dodat něco, pan Kočara nebo pan Rimo. Dobrý den, možná bych lehce kolegy doplnil v tom, že nás to v tuhle chvíli zasahuje nejvíc asi v kategorii dorostu žákovských kategorií, protože když vyběhlo to první rozhodnutí výkonného výboru, že bychom neměli hrát extraligu juniorů, tak hned druhý den asi do 10 kluků prostě vlezli zástupci extraligových klubů a řekli jim, pojďte k nám, u vás nebude extraliga juniorů a pokud nebudete v extralize juniorů, nebudete v reprezentaci a prostě tohle jednání je za nás absolutně nepřípustné a hlavně zase navážu na kolegy koncepce. Já jsem sportovním manažerem mládeže 3 roky a nedokážu si představit, že bych na téhle pozici mohl zůstat, kdybych nepracoval koncepčně, takže na to místo já jsem se dostal tím, že jsem předložil nějakou koncepci, dlouhodobou koncepci a té se nějakým způsobem snažíme držet.
v extralize dorostu, jsme byli v loňské sezóně na republice, postoupili jsme do extraligy juniorů, takže naše práce si myslím, že je vidět, jsou tady kluci, kteří si myslím, že by to potvrdili a to je asi největší problém, co říct těm klukům. My jsme měli nějakou závěrečnou akci s juniorkou, kde jsme klukům říkali, že se budeme připravovat na sezonu, jak kdyby jsme měli hrát a doufáme, že budeme hrát extraligu juniorů. Měl jsem schůzku s rodiči dorostenců, kde jsem jim říkal to stejné, že všemi dostupnými prostředky se budeme snažit tu soutěž hrát i příští rok, aby nikam neodcházeli, ale v tuhle chvíli vím, že minimálně 4 kluci už nám odejdou a neodešli by, pokud by jsme hráli extraligu juniorů, protože myslím si, že ten tréninkový proces chceme každým rokem zlepšovat. Jsme si vědomí toho, že nemáme třeba takové ekonomické podmínky, jako mají v jiných klubech, ale prostě nechápu, proč třeba loni na republice jsme byli my, kdyby jsme tam nebyli my, tak by tam byl Havířov, protože jsme hráli čtvrtfinále. Jak to, že jsme se dostávali v posledních 5 letech na mistrovství republiky 8. tříd, prostě jak to, že tam nejsou akademie, jak to, že akademie volají k nám do klubu, že chcou naše hráče. Prostě toto jsou věci, které člověka mrzí a samozřejmě já si myslím, že jsou nadklubové a člověk chce sedět u telky, když je přes Vánoce, nový rok, mistrovství světa 20. a chce vidět úspěch českého hokeje a pokud se tam objeví náš odchovanec jako letos Kája Plášek, tak jim třeba kdyby všechno nejlepší, chceš vidět dobrý zápasy, ale prostě nám ujíždí vlák a někde je chyba, já říkám, je chyba v nás trenérech, protože Dan to tady zmiňoval, svaz se snaží pumpovat peníze do klubu, je to rok od roku lepší, ale zdá se mi, že rok od roku prostě zatím se ten pokulháváme, takže je chyba i v nás, v trenérech, v nějakým tréninkovým procesu a v nastavení v hlavách a tak dále. Takže já pořád jsem přesvědčený o tom, že prostě do extraligy juniorů patříme, pokud se má zužovat, tak ať to zužení má hlavu patu, ne, že se to zase za rok změní a doufám, že zvítězí zdravý rozum. Děkuji za pozornost. Já díky. Patrik Limo. Dobrý den ještě jednou, dámy a pánové. Já budu úplně stručný. Já bych chtěl vzpomenout vlastně, týká se to samozřejmě klubu, týká se to hokeje, ale za mě nejvíce to týká asi tady těch kluků, mladých lidí a my nějakým způsobem v dnešní době nebo jak živá je třeba tady tyto lidi, tady tuto mládež vychovávat a jestli my na ně nějakým způsobem tlačíme nebo je žádáme, aby dělali všechno, jak má být, všechno poctivě, že s tím dojdou nejdál, že můžou něčeho dosáhnout. Celý rok se o to snažili, nějakým způsobem fungovali a teď po sezóně my se před ně postavíme a řekneme, kluci, bylo to fajn, ale můžete si vybrat. Buď skončíte s hokejem, nebo půjdete hrát nižší soutěž, anebo budete muset hrát někde mimo klub, mimo vaše město, kde chcete hrát. Musíte odejít od rodičů, od přítelkyň, od kamarádů ze stadionu a tak dále. To určitě tady toto nechceme, aby jsme jim to, co jsem říkal, aby jsme jim řekli, dělali jste všechno dobře, ale dopadne to špatně. Takže věříme, že nějakým způsobem zvítězí zdravý rozum a bude to tak, jak by to mělo být. To je za mě všechno. Děkuju a ještě Radim Tesařík, sportovní manažer v Vsetíně. Dobrý den. Já jenom, všechno už bylo řečeno a za mě asi za klub Vsetína mi během sezóny za náma přišel vlastně soukromý investor a řekl nám prostě, jak to děláme dobře s tou mládeží na Vsetíně a tady tohle. Takže i během sezóny už pracujeme na další a přišel s tím, s návrhem, že chce postavit novou hokejovou halu, takže to vlastně řešíme, už vlastně máme plány, řešíme i, kdo by tam hrál, že tam bude hrát juniorka a dorost, podle nás vlastně už tam dělá novou posilovnu, nový wellness, nové ubytování, takže i tady tohle, oni vidí, že tu práci děláme dobře s tou mládeží a prostě řekl nám, že máme nějaký ten koncept, vidí to, jak to probíhá, chodí na ten hokej celou dobu, takže i tady tohle vlastně bych chtěl říct z naší strany.
Myslím si, že jsme se o tom bavili, že to je za klub Přerov i za Havířov, že taky tam jednají. Takže nespíme, pracujeme a děláme pro to všechno. Tak já díky. Já bych tím považoval takovou první část za ukončenou. Jak jste si jistě všimli, máme tady i zástupce klubů juniorů, těch, kterých se to týká ještě předtím. Nicméně bychom si dovolili pustit jednu krátkou videozdravici od někoho, kdo si samozřejmě, kdo je tam, kde je, i mimo jiné díky tomu, že prošel Havířovským klubem a jehož je odchovancem. Zdravím všechny do Havířova. Chtěl bych moc říct, že bylo moc fajn, kdyby nadále v mém mateřském klubu zůstala nejvyšší juniorská liga v republice, ze které je chtějí ostatní kluby z Česka vyloučit, aby nadále se mohli mladí hráči, mladí kluci učit hrát hokej tam, kde jsem vlastně vyrůstal i já. Děkuji. Zdravím všechny. Takhle děkujeme tak aspoň na dálku Davidu Pastrňákovi, odchovancovi Havířovského klubu. A když už jsme u Havířova, já teda bych poprosil pana Koupka, což je otec jednoho z hráče, aby i on z pozice praktické, aby to nebylo jenom o představitelích klubů, ale abyste slyšeli ten postoj i od někoho, koho se to bezprostředně dotýká. Já vám přeji dobrý den všem. Já jsem tady jako zástupce rodičů, mám dva syny, kteří hrají hokej oba dva, jeden ve věku 13 let, druhý ve věku 17 let a hraje právě Havířově extraligu prvním rokem. Už tady bylo řečeno hodně, myslím si, že všechno ohledně těch sportovních klubů, zástupců klubů, to nejsem schopen úplně posoudit. Samozřejmě si myslím, že ve všem mají pravdu. Já zase nemusím tak opatrný jako rodič, já tady to rozhodnutí považuji za obrovskou lumpárnu. Hlavně to je rozhodnutí, které se udělalo od stolu. Nezaregistroval jsem, že by se někdo přišel do Havířova, jak tam dělají. I přesto prostě udělali takovýhle škrt. Co se týče těch hráčů, který to postihuje, myslím si, že se to netýká jenom jich, týká se celých rodin. Protože vlastně, když dáte kluka na hokej ve 4 letech, tak s ním žijete tím hokejem, i když nejste hokejista sám. Já jsem dělal jiný sport, k hokeji jsem přičichl, vlastně 13 let jsem u hokeje a vlastně tím člověk žije. Žije tím manželka, žije tím druhý kluk, my tím podřizujeme všecko. A když potom přijde takováhle věc a vy máte nějaký dlouhodobý plány, jo, hlavně třeba se týká školy, chcete, aby ten kluk dokončil školu střední třeba v jednom městě, aby to vzdělání bylo dobrý, protože když chodí ze školy do školy, tak potom sice máte dobrýho hokejistu, ale pěkně blbýho. Jo? A takový hokejista co potom může dělat? Může trénovat, ale nespočítá si hráče? To přece nejde. To vzdělání prostě je důležitá věc. Proto si vybíráte i klub podle toho, jaká tam je škola. Jo? Další věc je taková, že i když ten klub není vlastně ta akademie, tak má podmínky jako ta akademie. Jak někdo může určit, jestli tohle je dobrá akademie, nebo to je, jak se vůbec určuje hodnota toho klubu, jestli je dobrý nebo špatný? Proč může někdo rozhodnout takhle prostě od stolu a vyřadit ty kluby? Pro mě to není pochopitelný, jo? Nepřijede, nepodívá se, to je nějaký kmotr nebo co? Jo, pro mě to je normálně zklamání tím hokejem za těch 17 let, nebo za těch 13 let, co u toho jsou. Nejdřív nás ten hokej lákají, slibují nám všecko možné a potom ti kluci mají skončit. Kdyby ten kluk nebyl dobrý a nemohl hrát v jiném extraligovém klubu, co bude dělat? Konec? Už jednou zařízli ten ročník 2002 tím, že udělali tříletou soutěž. Spousta kluků 2002 nehrávala tu juniorku, protože to neměla výkonnostně. A teď, když teda zase byli prvoročáci, možná se trochu zlepšili, tak ho nebudou hrát, protože jim to někdo zruší. Jen tak, mirnix, týrnix, to přece není možný. Kdyby takhle fungovala nějaká firma, tak musí zkrachovat zákonitě. My se tady chlubíme výsledkama, ale to jsou všechno výsledky starých 20 let. Jo? Furt si připomínáme Nagano, pořád to je v televizi, ukazujeme, jak jsme byli dobří. Ukažme teďka, jak jsme dobří. Já vidím Jihlavu, která má akademii, potácí se na posledním místě, Dukla v Jihlavě není už kolik let a už tam žádná Dukla ani nebude. No tak dělají něco špatně, ne? Když nejsou dobří. Tak vyhoďme ty, kteří to dělají špatně. A ti, co teda hrajou, jak potom můžeme tu mládež vychovávat?
Součástí tady tohle z toho všeho je i výchova té mládeže. Já jsem hrdý na to, že můj kluk v 17 letech nekouří. Co na tom špatného? Nic, jsou hrdý. A teď se na to podívejte, tady mu pan Král a spol ukáže, jak se dělají tunely. Normálně to není, to je extraligový podvod. Vyhodit někoho ze soutěže, protože se mu tam nelíbí. Vyhrajeme tak mistrovství světa, vyhodíme Kanadu s Amerikou, protože museli letět přes oceán, nepasují nám tam, takhle se přece nevyhrává. Jak potom tu mládež jsou vychovávat, když prostě základní principy i dobré morálky prostě tady končijou? Jakým to chcete vysvětlit těm klukům z Písku a z Varihoru, kteří se snažili, aby postoupili do extraligy, že nikam nepůjdou, protože prostě podle někoho na to nemají? Jak vysvětlit těm ostatním, že půjdou pryč, protože sice jsou lepší, jak ty ostatní, ale taky na to z nějakého důvodu nemají? Jo, kdyby to byla parta cigánů, tak se řekne, je to diskriminace, zůstanou tam, ale takhle to prostě, podle mě je diskriminovaný v tomhle případě město Havířov, Vsetín i Přerov. To nevím, jo. Za mě to prostě je podraz na ty kluky, podraz na rodiče, je to neomluvitelný prostě, nevím, co k tomu víc říct. A určitě prostě nad tím nikdo ani nepřemýšlel, že takhle to ovlivní, to nejsou jenom fakt ti hráči, to jsou prostě celý rodiny, to je spousta lidí, kteří to ovlivní. Tak děkuji. Já taky děkuji panu Koupkovi. Já poprosím Šimona Jináčka ze Vsetína, aby on něco k tomu řekl. Dobrý den. Já bych chtěl vlastně se vám představit. Jsem ze Zlína. Na Vsetíně se mě ujeli ve starších žácích, kdy podle Zlína jsem na to neměl výkonnostně. Prošel jsem mladším dorostem, starším dorostem, teď prvním rokem juniorky na Vsetíně. Tím bych chtěl říct vlastně dvě věci, že jednak vím, jak to jde v týmu, kde mají statut akademie, což je Zlín. Je tam i můj brácha, ten si prošel vlastně dorostama tam juniorkou. Takže můžu porovnat vlastně, jak to chodí v týmu, který má statut akademie, který ho nemá, kterého vlastně vyřazuju. Myslím si, že jestli je nějaký rozdíl, tak minimální, a když už rozdíl, tak si myslím, že na vsetínské straně se to dělá líp. Tím nechci samozřejmě nějak útočit na Zlín. A druhá věc, co jsem ti chtěl říct, že vlastně jsem hráč Zlína, ale Vsetín se mě ujal, 6 let mě vlastně vypiplával do hráče, který jsem teď, za což jim samozřejmě děkuju. Vidím vlastně na Vsetíně, jak se to rok od roku zlepšuje. Prošel jsem si i těma krizema na Vsetíně, kdy jsme předposlední zápas v Kolíně zachraňovali extraligu staršího dorostu, kdy jsme to zvládli jako tým. Byla obrovská euforie, všichni jsme samozřejmě byli strašně rádi, ale teďka, když se na to podívám zpětně, tak mně to vlastně přijde jako, by žádná euforie být nemusela, či kdybychom věděli, že vlastně za 2 roky od toho nám vezmou jen tak extraligu, tak to jsme o to mohli přijít vlastně před 2 rokama, aspoň bychom mohli jít na školy někam, mohli bychom vlastně to udělat dřív všechno. S tímto se to tady všechno dělalo dobře. Letos jsme přeskočili i ty týmy, kde byl ten statut akademie. Dostali jsme se přes Kometu, která má v podstatě 2 liny reprezentantů od 18 do 20 let, prostě výborní hráči. Dostali jsme se vlastně mezi nejlepších 8 týmů. Byla to skvělá sezóna, ale bohužel to vypadá, že to tady tak končí. Takže samozřejmě je obrovské zklamání, nechápem, proč se to tak děje, ale je to všechno spojené s tou školou, kdy kluci vlastně došli na Vsetín s tím, že tady budou 2-3 roky, šli sem na školu. Já sám jsem vlastně se musel rozhodnout, kam půjdu na školu, na střední. Zvolil jsem ten Vsetín s tím, že tady budu hrát a teďka mě čeká maturitní ročník a vlastně musím se rozhodnout, jak ostatní kluci, jestli buď obětujeme hokej, protože prostě musíme jít hrát jinam, nebo budeme hrát ligu juniorů, která vlastně je v podstatě bez úrovně, s tama málo kdo to pak dotáhne někam. Nebo obětujeme školu, protože buď když půjdeme na školu do jiného města, tak budeme muset opakovat ročník, takže ztratíme rok, nebo to budeme dělat dálkově a maturitní ročník dálkově je samozřejmě něco strašně těžkého skloubit ještě k tomu s hokejem. Takže nás postavili do obrovské těžké situace a
doufáme, že se to samozřejmě nějak zvrátí. Děkuju. Já díky a poprosím Dana Jindráka z Přerova. Tak dobrý den. My jsme vlastně bojovali tady s Přerovem o to, aby jsme to zachránili letos, udrželi, když se minulý rok postoupilo. A vlastně v únoru vyšlo to rozhodnutí, že to prostě tak příští rok nebude. Nikdo jsme to nechápali, moc nám to nedávalo smysl, jak se to tak může změnit, ale řekli jsme si, že prostě to za každou cenu udržíme. Bylo za náma do šatny vedení. Na rovinu jsme si to řekli, že to chceme udržet a že prostě věříme, že to tu budeme hrát příští rok. Připravovali jsme se na to normálně, jako by jsme, no připravujeme se na to, jako by jsme měli hrát tu extraligu příští rok. Máme tady výborný zázemí. Myslím si, že fungujeme taky líp než některé ty kluby, co mají statut akademie. Hodně kluků jsme vlastně dostali i nabídky, aby jsme mohli jít někam jinam, ale my prostě věříme, že tady ta extraliga bude. Víme, jaký to, máme tu zázemí, máme tu školy, máme tu domov a v tom nemáme důvod odcházet a prostě momentálně zůstáváme tady a věříme, že to ta extraliga bude. Tak, já poděkuju. To bylo z naší strany, pokud už nikdo nechce nic doplnit, ještě Tomáš Pluháček. Já bych ještě možná doplnil, co tady nepadlo, nebo jsem to neslyšel, tak my, když jsme se ptali vlastně, proč toto rozhodnutí padlo, tak nám bylo řečeno, že bude místo 1020 a že musíme dát těm akademiím klid, aby připravovali prostě juniory, aby měli klid na přípravu. Já nevím, jestli, nechci to nějak zlehčovat, ale docela bych se tady vsadil, kolik hráčů z extraligové juniorky bude hrát na místo 1020, protože já si myslím, že pokud ten klub dneska nehraje pravidelně seniorskou extraligu, nebo samozřejmě pak soutěže v jiných zemích, zámoří a tak dál, tak nevím, jestli má tu výkonnost na to, aby byl nominovaný na MS 20. Jo. Takže já říkám, že když to bude jeden, tak to bude úspěch. Myslím, že to bude ještě méně. Tak. Já děkuju, to bylo z naší strany vše pro tuto chvíli. Děkuju představitelům klubu, děkuju hráčům, děkuju panu Koupkovi. A teď je prostor pro vaše dotazy, takže prosím, můžete se ptát samozřejmě kohokoliv ze zde přítomných pánů. Prosím. Tak vzhledem k tomu, že my jsme na Moravě a jsme hodně blízci si tak či tak jako soupeři, tak teď, když nás spojilo tohle společné téma, tak řeknu za nás, za všechny ten postup je jednotný. Jednak v konce minulého týdne jsme všechny tři kluby samostatně podali na návrh na zahájení arbitrážního řízení k Českému svazu ledního hokeje s tím, že všechny tři tam říkáme nebo máme žádost, aby to rozhodnutí bylo jednoznačně zrušeno, aby platila stanovená pravidla, které byly řečeny před sezonou a zároveň, aby se nachystala už konečně nějaká, když ne dlouhodobá, tak střednědobá koncepce těch mládežnických soutěží myšleno dorost juniorka i s tím výhledem na to zúžení. V tomto se shodujeme. Možná máme na to i paradoxně radikálnější názory než vedení hokejového svazu, ale opravdu seriózně sportovní cestou. A to, co se ptáte na ty další možnosti nebo na ty šance a naděje, čas hraje proti nám, to jsme si vědomi. Na druhou stranu při tom galimatiáši těch rozhodnutí si všichni dáváme naději, že se může zdát všecko, že se to změní. Samozřejmě jsou tady další možnosti, kromě té arbitráže, je tady Úřad pro hospodářskou soutěž a jsou tady soudy. Soudy s možností vydání předběžného opatření tak, aby se nezahájily žádné soutěže, případně aby se zvrátilo to rozhodnutí výkonného výboru a řeklo se, že se soutěž dohrála podle stávajících pravidel a podle stávajících pravidel se bude losovat i soutěž další. Samozřejmě je to už soudní hra nebo soudní záležitosti, ale opravdu jsme se dostali do situace a já myslím, že teďka i ty názory
pana Koupka, rodiče a kluků, a kdyby tady byla možnost a nechodili do školy, tak by jich tady bylo víc. Hovoří jasnou řečí a my se opravdu, ti kluci jsou zdraví, ty naše kluby jsou zdravé, nemáme se za co stydět a my za to opravdu děláme sport. Sport je o soupeření, bojování, sice radši bychom to dělali jenom na ledě, ale budeme se prát ze všech sil do konce. My jsme nic neporušili, my jsme nikomu nic neudělali, my jsme všechno dodrželi, my šlapeme, my tam na těch zimácích pomalu všichni spíme, děláme to leta. Já si myslím, že je to vidět, že se to všechno v těch našich klubech třech chová podobně a prolíná se to tam mládež s těmi muži, že je to opravdu jeden spolek, jedna parta, že to nemáme rozdělené. Jdeme, uvidíme, kde se můžeme tu sportovní cestou zastavit, ale budeme se bránit všemi dostupnými prostředky. Děkuji panu Tobolovi. Ještě doplní si. Nejsem právník, jednáme s právníky, každý klub máme svého právníka, seděli jsme, měli jsme už společné jednání i všech třech právních zástupců, oni už komunikují teďka mezi sebou a je tam jednoznačná dohoda, že pojedeme po všech liniích až do konce. To, co bude možné, to, co je reálné, i z hlediska času, rychlosti soudů a jednoho s druhým. Prostě budeme, nemáme, to není o tom, že nemáme co ztratit, my jsme opravdu nic neporušili. My se cítíme jednoznačně poškození, silně poškození, máme čistý stůl úplně před všema, naopak, jak to tady zaznělo, my jsme se toho 17. ledna, kde tiskový mluvčí hokejového svazu mluví na veřejnost, takže se tam odsouhlasilo něco, což je čisto pustá lež, nic se tam neodsouhlasilo. A bylo to toho 17. ledna, tady vedle mě sedící Láďa Kočara z Přerova se tam na to opravdu ptal a takhle, jak mluvím v této chvíli do mikrofonu já, tak do mikrofonu, mikrofon si vzal generální sekretář svazu a řekl a všechny nás zcela uklidnil a pro mě osobně řekl zcela racionální věc, že je nepřijatelné, aby se něco měnilo v rozehrané soutěži, když tak se to bude řešit výhledově. Takže jdeme do všeho, jdeme do toho až do konce. Děkuju. Prosím další dotaz. My jsme si vyžádali schůzku na 7. březen, kdy jsme přijeli do Prahy. Té schůzky se účastnil předseda svazu, nebo prezident svazu, pan Král, kde jsme mu my tři týmy vysvětlovali to naše stanovisko a to, jak nás toto rozhodnutí poškozuje. Byl tuto sezení Martin Urbán, pan Řezníček a pan Cetíkovský. Byli jsme po asi 4-hodinové debatě a byli jsme ujištěni, že tedy výkonný výbor bere naše námitky nebo náš názor na vědomí a že projedná s výkonným výborem, s celým výkonným výborem na dalším zasedání ty naše námitky a nějak se k tomu postaví. My jsme z toho jednání odjížděli v celku neúplně pozitivní, ale vnímali jsme, že slyší ti, co tam byli, na ty naše námitky, že to ten klub poškodilo, že si to nezasloužíme a že to bylo nespravedlivé. Na druhou stranu, my už nejsme potom členové výkonného výboru, takže nevíme, co se dělo tam. Každopádně stejně jsme byli vyřazeni z extraligy. Navíc tam vlastně na tom druhém jednání přibrali Olomouc. Nic proti Olomouci, každopádně Olomouc nemá akademii, stejně jako my, ale z nějakého důvodu, vlastně, že má extraligu, tak byla navíc ještě přijmutá Olomouc. Takže to byl výsledek toho druhého jednání. Takže my jsme se snažili domluvit, snažili jsme se vysvětlovat, neměli jsme s sebou žádné právníky, neřešili jsme to nějakou násilnou formou. Každopádně, když jsme dostali informaci z toho druhého jednání výkonného výboru, tak pak už jsme právníky oslovili a začali jsme to řešit i právní cestou, protože považujeme to za nehoráznost a nespravedlnost. Ještě pan Riml. Co se týče té naší návštěvy, že jsme odcházeli s mírně pozitivními pocity, 21. března byl výkonný výbor, na kterým prezident svazu Tomáš Král přednesl po
posouzení sportovní komise, že by se teda měla ta extraliga juniorů odehrát tak, jak bylo vlastně od loňska dáno, aby to bylo sportovní cestou. Bohužel výkonný výbor tady toto zamítne. Děkuju za odpovědi. Ještě doplňující. Tak vedení Českého svazu chápe vaše námitky, přece se mě neudělá. Sport, ano. Musíme zase na obranu říct, že tohleto rozhoduje ten výkonný výbor. S nima jsme nejednali, jednali jsme jenom s zástupci svazu. To znamená, a ti zástupci svazu a sportovní komise rozhodla, že by se měli vrátit k modelu sestupu a neuzavření soutěže a připravit to. Bohužel ty další kolegové z toho výkonného výboru rozhodli tak, že to pro ně není zajímavé a rozhodli tak, jak rozhodli. Ono, to je taky trošku podivuhodné, protože ještě před pár lety jste museli mít k akademii dvě haly, což vlastně proto my jsme se nepřihlásili od začátku ani jeden tým do toho, aby jsme byli akademii. Ono se to, ani jsme si to moc nevšimli, během minulého roku změnilo potichu, aby samozřejmě se tam mohli přibrat týmy, které se tam přibrali. My všechny tři týmy momentálně máme zažádáno o akademie a splňujeme všechny podmínky té akademie. Ale tady je problém s těma akademie jináčí, to znamená, máme 17 akademií a oni se nechovají jako akademie. Můžeme říct zcela zodpovědně, že těch akademií opravdových je nějakých 5 nebo 7, kde to opravdu dělají tak, jak se to dělat má. Ten zbytek je uměle vytvořené akademie, které splnily nějaké papírové předpoklady a vůbec to tak nefunguje. Takže to je pro nás mít akademii, nemít akademii, já myslím, že ten ukazatel by měl být, buď tu soutěž, buď ty hráče vychováte, nebo nevychováte. Já bych to možná chtěl doplnit, že nikdo i v minulosti neavizoval, že když nebudete mít akademii, nemůžete hrát nejvyšší juniorskou nebo dorostenskou soutěž. To teda nepadlo, jo. To první rozhodnutí padlo až v tom lednu. Jo. Takže my jsme samozřejmě pozvánku, nebo my jsme přihlášku do akademie dali. Na druhou stranu, pokud ji dají další týmy, tak zase tady vznikne 20, já nevím kolik akademií. Ale to není cesta, my znova říkáme, pojďme to zúžit i razantně, protože prostě my chceme, aby ten hokej nějak vypadal a chceme, aby tady byla kvalitní juniorská soutěž, určitě ano. Já za zubr říkám klidně 10-12 týmů, ať tam je, jo. Ale ať to prostě se řekne dopředu, ať se to řekne sportovní cestou, aby ty kluby se na to mohly nachystat a prostě jelo se v nějakých pravidlech, které tady neplatí. Já děkuju za odpovědi, jestli jsou ještě nějaké další dotazy. Prosím, pan. Tam je podle stanov, to už zkoumali právníci, podle dostupných dokumentů zapsaného spolku jako Českého svazu ledního hokeje, tak je po podání, oni by do 30 dnů měli stanovit vůbec jakoby složení té arbitrážní komise a měli by jednat. Měli by nás přizvat patrně podle toho nějakého řádu, a takže je tam 30 dní, takže to bude vycházet někde z první týden v květnu, bude nějaký deadline. Díky. Já jen doplním, že všechny ty podání k arbitráži máte všichni na těch fleškách, které jste dostali, takže tam včetně všech argumentů a podobně. Tak řekl jste to přesně, já jsem to zmiňoval při tom předchozím dotazu, jakými způsoby se budeme bránit. Samozřejmě, jednak my se v tom nevyžíváme, stojí nás to čas, energie, finance, utíká nám práce úplně podstatnější někde jinde. To je otázkou na právníky, bavíme se o tom. Doufejme, že budou prostředky a bude čas na to, aby ten, kdo o tom má rozhodnout, nebo ten, koho my napadáme,
aby si uvědomil, že může nastat to, že se třeba nějaká soutěž nezačne hrát. Doufujeme, že se to stane. Samozřejmě v tom roce 2007 už si to Vsetín zažil. Jaké to bylo? A bylo to volání do nebes, které nikdo nevyslyšel. A byla to v podstatě podobná loupež za bílého dne, jak je to nyní. Tady možná je to u nás je to ještě více odstrašující v této chvíli, že se to opravdu stalo v rozehrané soutěži v České republice v roce 2019. Kdyby nám to někdo asi na podzim řekl, tak řekneme, ať si zajde někde v lékaři, že toto přece není možné, aby se něco takového dělo. Přesto se to stalo. Tak doufejme, že ten právní řád soudy a všechno bude dostatečně rychlé a my proto uděláme všechno možné, aby jsme dosáhli toho, že bychom třeba před prázdninama už něco věděli, protože samozřejmě pro nás je to všechno složité, na co my se vlastně máme připravovat, chceme trénovat s klukama tak, aby jsme se připravovali na extraligu, ale samozřejmě a zároveň nevíme ani, co je to vlastně ta první liga, to jsou pořád jenom takové věty jedna, dvě a jdeme dál a neříká se nic konkrétního. Oni sami neví totiž, jak to bude. Bavíme se se všema třema. Komunikujeme se Salzburgem, s jeho zástupcem tady pro Českou republiku, který to má tady všechno na starosti a čekáme právě, co bude dneska třeba z výkonného výboru, pokud výkonný výbor opravdu zasedá nebo zasedne. Očekáváme právě možnou změnu i podle těch informací, co jsme dostali minulý týden ze Salzburgu, protože oni samozřejmě taky hájí své zájmy, mají podepsanou 3letou smlouvu a chtějí jednoznačně hrát extraligu juniorů podle té smlouvy. A komunikujeme i se zástupci Ústí nad Labem a Písku. Ti tady nejsou a jsou stejně rozhořčeni jak my, protože, jak to zmínili tady kluci, nebo pan Koubek, ti kluci měli nějaký cíl, my jsme si to sami na Vsetíně v roce 2012-13 sezóně zažili taky, že jsme hráli o postup zpátky do extraligy juniorů a postoupili jsme, byl jsem u toho a vím, jak se tím žilo v podstatě celé město a jaká byla euforie, když se postoupilo a ti kluci to zažili. Ale tady je ještě třeba ten paradox toho, že ty datumy 21. března, to poslední rozhodnutí výkonného výboru bylo čtvrtek, to znamená 18. března byl tady v Praze, bylo zase setkání stran nějakého dotačního trenér do mládeže, setkání se zástupci svazu, byli tam i zástupci měst a trenéři a manažeři klubu, kdy jsme se právě bavili s Ústím nad Labem, které mělo před začátkem kvalifikace o postup do extraligy juniorů a ještě jsme se u toho při obědě bavili, budete to hrát, nebudete to hrát. Oni se sami dotazovali na hokejovém svazu, jestli tu kvalifikaci o tu extraligu mají hrát, protože to samozřejmě stojí čas, peníze, úsilí, že by se domluvili, že to teda hrát nebudou, protože to nedává smysl, proč dát kvalifikaci o postup do něčeho, co je už od 14. února uzavřeno a není pro tebe, protože nejsi akademik. Bylo jim řečeno ne, musí se to odehrát, protože je tady nějaký soutěžní a disciplinární řád, který se musí dodržovat. Takže v tomhle tom případě svaz lpěl na tom dodržení a samozřejmě v to pondělí i ze strany toho Ústí tam byla jiskra naděje toho, že vypadá to, že by se to teda mohlo celé zvrátit a ta soutěž bude opět zpátky tak, jak se řeklo před sezónou. Dohráli to, postoupili, odehráli to a už věděli taky potom od toho čtvrtka, že to hrají zbytečně. Oni se chtějí taky nějakým způsobem bránit, je otázkou jakým, jestli do toho půjdou úplně stejně jako my. To nevíme. Děkuju. Jestli jsou ještě nějaké další dotazy? Pokud ne, tak samozřejmě všichni pánové ještě chvíli zůstávají a budou vám určitě dispozici, případně pro individuální rozhovory, stejně tak jako hráči zde přítomní. Takže vidím, že už žádné dotazy nejsou, tak já teda opravdu poděkuji v prvé řadě vám za účast a za váš zájem, poděkuji našim vystupujícím, poděkuji i klukům, že vážili cestu a tímto bych si dovolil tiskovou konferenci ukončit. Díky.
Děkujeme moc.